Jak to jest na normální povrch, hlavně. Mhm. Si to můžem ještě dát reparát. Můžeš si dát reparát z hrdinství. Kak. Mám ten... Pojď se do sebe. Já jsem to viděl, ale... Tak můžeš se... Mám dost, vole. Zkus se očprtáš se, vole, protože tobě nepojde nastartovat jeřáb. Ne, no, asi ne, já nevím, vole. Počkej, půjde, dívej, já tam opravit jeřáb a skutálím se, koukej. Dívej se, majsterplán, jo, majsterplán. Skoro vyšel, ale. No, skoro, no. A jo. Můžu s tobou pínkl. Myslím se, že se nedostane nikdy. No, ještě dobrý, jsou worky. Musím vědět, co to je za vinč, toto. Co to bylo? Díky za pomoc. Jsme tady, jsme byli před hodinou. Bude se metru, bude se metru dál. Ne, mě se tam sekají kola, vole. Hej, ty snad, kamo, blní zleva doprava, nemůžeš nikam jet. No však já se snažím právě na tebe naskočit, tak hřebeček naklísnu. Počkej, já zkusím poprvnit na silnicu. No, zkus teďka. Bože, bych to tam jako projel na tebe takzvaně na rychlou vodu. Jo, tak to úplně nevyšlo, no. Tak počkej, já se nebudu muset takový jít. A jo. Levě. A jo, tak to jo. Tak to, tak to jo, kámo. Tak to, tak počkej. No tak to si... Jo, dík. Dík. Haro, dík. Jo, tak to se to zase děje, vole. Ach, jo.